Ahoj, v tomhle videu se podíváme pod výko hry Lovci noci, upíři proti vlkodlakům. Jedná se o hru, kterou vytvořil Yasukata Ikeda a do češtiny nám ji přineslo vydavatelství Mindog. Hra je určená pro 4 až 8 hráčů od 10 let věku a je to poměrně rychlovka, kdy jedna partie nám zabere 20 až 40 minut. Hra je hlavně o krytých identitách. To znamená, že každý hráč bude mít kartu jedné z postav, která patří buďto k frakci vlkodlaků, upírů, anebo i lidí. Tak, tím už se dostáváme pod víko. Mrkneme, co tady na nás čeká. Tady je almanach, který obsahuje podrobnější popis různých akcí, karet, postav. Takže když si něčím nejsme jistí, narazili jsme na nějaký zádrhel, že se tak právě tady v almanachu bychom ho měli zvládnout, vyřešit. Tak, tady už máme takový arch, kdy z této strany je stručný úvod, který vás uvede do hry. No a ze zadní strany archu jsou česká pravidla. A ano, toto jsou kompletně celá česká pravidla, která obsahují popis celé hry a to je vše. Takže pravidla jsou fakt krátká a hra je poměrně jednoduchá. Další, co tu máme, tak je herní deska. Která je zadu takhle tak pěkně pocákaná, pokapaná, nejspíš krví, ale je to černobílý. Škoda, červená by vypadala asi líp. Tak a na té hlavní důležité straně jsme nyní, kde tady vidíme 6 děr na herním plánu, které se vyplní tady 6 místama. Takže například tady máme hřbitov, Morganina chýše a podobně. No a právě ty místa jsou takhle tak vydělávací z toho důvodu, aby byla hra více variabilní a dalo se to v každé partii trochu jinak namíchat. Tak vždycky vidíme, že dvě místa na té herní desce jsou společně tady propojená takovou pavučinou a společně tvoří jednu oblast, kdy právě oblasti jsou důležité z toho důvodu, že když útočíme na některého z protihráčů, tak můžeme útočit jenom v rámci jedné oblasti. Tak pak tu máme počítadlo zranění, kdy nám tu budou pobíhat počítadla jednotlivých hráčů. Na začátku jsou všichni v pořádku a tady postupně jim nabývá počet zranění. Pak tady máme taková barevná kolečka s písmeny a to nám říká, kdy jednotliví hráči nebo jednotlivé postavy umírají právě podle takového kódu, kdy žlutí jsou lidé, modří jsou vlkodlaci, červení jsou upíři. No a písmeno nám značí počáteční písmeno jména dané postavy. Takže člověk, co se jmenuje na A, umírá při 8. Člověk, co se jmenuje na D, umírá při 13 zraněních. Pak tady máme prostor pro 3 hromádky, 3 druhů karet, dobírací a následně na vrchu zase odkládací. Tak, to máme celý herní plán a mrkneme se dál do krabice. Tak, tady máme takové přehledové karty pro jednotlivé hráče, barvách jejich figurek, kdy na zadní straně je přehled průběhu tahu. Tak, pak tady máme tady ty karty s otazníčkama, což jsou karty postav,
kterou na začátku právě každý hráč jednou dostane a tím získá nějakou postavu s vlastností, jménem, životama a podobně. Takže tady vidíme Angela, je člověk, má 8 životů, začíná na A, tady máme její cíl, čeho se snaží dosáhnout, aby vyhrála, a pak tady zvláštní schopnost, s tím, že zvláštní schopnosti se dají používat jenom v okamžiku, kdy daná postava už je odhalená a ostatní vědí o tom, že je například člověk a že má danou schopnost. Tak, tady máme, vidíme třeba upíra, s tím, že všichni upíři mají společný cíl, aby byli zabiti všichni vlkodlaci, a když se tohle zadaří, tak úplně všichni upíři vyhrajou, i kdyby byli už mrtví a tudíž vlastně vypadení ze hry. Ale když třeba jeden člověk to tak dotáhne a zvládne udělat tak, že pozabíjí všechny upíry, tak naopak nám vyhrajou vlkodlaci, kteří zas mají všichni společný úkol, že musí zemřít všichni upíři. No a právě lidi mají takové přicmrdávací cíle hry, kdy například tady musí být vyřazený jako první, anebo naopak musíte žít v okamžiku, kdy jsou vyřazení všichni upíři. Tak tady třeba Abigail, která prostě musí vydržet ve hře do konce hry, aby vyhrála. Tak to byly karty postav. Pak tu máme figurky a počítací žetony. Kdy každý hráč ve své barvě bude mít figurku a počítadlo životů. Tak figurka se bude pohybovat po místech na herním plánu a počítadlo bude počítat zranění. Pak tu máme dvě kostky, čtyřstěná a šestistěná. No a právě hodem těchto dvou kostek vždycky hráč určí, na které místo se přesune, což zjistí součtem daných dvou kostek, případně kostky se používají i k vyhodnocení útoku, kdy od větší hodnoty se odečte menší a to, co zbyde, tolik dostane oběť zranění. No a pak tu máme ještě tři balíčky karet, kdy červené karty jsou karty bojové, které můžou obsahovat buďto události, no a nebo vybavení, které vylepší vaše schopnosti. Pak jsou tu modré karty, což jsou karty výhod, které opět můžou obsahovat nějaké události, no a nebo vybavení. No a poslední, třetí hromádka, která je zelená, tak to jsou karty věšteb.
No a právě pomocí karet věštěb máte možnost se dozvědět, kým je některý z vašich protihráčů. A to tím způsobem, že vždycky si kartu přečtete, ale potichu, tak aby nikdo jiný nevěděl, co se na ní skrývá. Kartu předáte některému jinému z hráčů. Ten, který dostane jako druhý, tak ji nějakým způsobem vyhodnotí, odpoví na ní a podobně. Což znamená, že například, když vezmete tuhle tu kartu a šoupnete ji proti hráči, tak on, pokud je upír, tak si musí ubrat jedno zranění. V případě, že upír není, nic se neděje. To znamená, že si tuhle kartu přečte a aniž by ostatním cokoliv řekl, neprozradí, já jsem upír a podobně, ale prostě na stupnici si případně šoupne jedno zranění a celý tuhle kartu zase vrátí tomu hráči, který mu ji předal, aby si mohl připomenout, co vlastně se tím dozvěděl, a hráč se dozvěděl, že soupeř je upír a celý. Tak. Zkusíme mrknout ještě na nějakou. Tak, například tady. Pokud si tuto kartu obdržel od aktivního hráče, musíš ukázat svou kartu postavy aktivnímu hráči, pouze jemu. Takže zas touhle s tou kartou věštby se přesně dozvíte, kdo je, jak se jmenuje, tudíž kolik má životů, jakou má speciální schopnost a podobně. Zase tady způsobí jedno zranění vlkodlakovi. Tady je to zase namířený proti člověku a upíru. Zároveň, kdy pokud jste upír nebo člověk, tak musíte jednu kartu svého vybavení dát aktivnímu hráči, který vám tuto kartu dal. A když byste kartu vybavení neměli, tak dostanete jedno zranění. Takže zase ostatní hráči vůbec netuší, co je napsáno na té kartě, takže neví, co se prozradilo, co se neprozradilo. Ale aktivní hráč se dozví, zda jste upír či člověk nebo nejste, a navíc získá buď kartu nebo vám způsobí zranění. No a to už je úplně všechno, co se skrývá ve hře Lovci noci. Já se s váma tímto loučím. Hrajte hry, mějte se fajn a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!